Nazdar lidi, Jarka Broky, krásnou neděli. Musím vám dát informaci, vy, kteří jste čekali na vlog o mém včerejším makašonu, o řezání stromu a dání si něco dobrýho, tak bohužel natáčení přerušila nečekaná příhoda. Hned vám ji ukážu, jaká je. A musím ji hned vyřešit. Já se jenom napiju tady tohleto kafe. Protože dneska jsem nemohla pokračovat dál, jo. Takže ani dneska jsem ten makašon nedotočila. A víte, co bylo příčinou? Tohle. Hele, pila, kterou kupoval před 30 lety můj táta, jo. Někdy začátkem 90. let, tak bude mít téměř 30 let. Tak mi spad řetěz a já jsem se ten řetěz tam pokoušel dát jako znova, on tam chviličku držel a slítnul znova. To znamená, že jsem se rozhodla, že s tímhletím jo, se takhle pracovat nedá. A hned po kafi to musím vyřešit, protože pilu tady hold potřebuju. Vypiju a jdu to řešit, hele. Jarka Broky má fištrovna a hned si dokáže poradit. Víte, přátelé, já jsem hned ze vším hotová. A rozhodnutí na sebe nesměla nechat dlouho čekat. No, to v žádném případě ne. To je nepřípustné. Ono až potom, teprve, nějaký chvíli, že jo, večer třeba, mně došlo, co se všechno mohlo stát. Třeba mohl se ten pilovej list, tam, no, ten řetěz teda pilovej se tam mohl nějakým způsobem zaseknout, přetrhnout. Teď ono to, jak to má ty otáčky obrovské, jak by to vyletělo ven, hele. A třeba by mě to taky mohlo uříznout hlavu. No, no to já vím, že by někteří a převážně odpůrci měli radost, kdyby se mě něco takového stalo, ale tohle to nepřipustíme. Protože na svoji bezpečnost dbát musíme. Tudíž jsem už žádný další pokusy, jak jsem říkala, jsem žádný pokusy nedělala a vyřeším to úplně tím nejjednodušším způsobem, který se mi naskýtá. Schválně, no. Pochlubte se, jak byste tohleto řešili vy a jestli se vám něco takového stalo. Jestli jste třeba řezali s nějakým takovýmhle přístrojem, zařízením nebezpečným a jestli se vám u toho stal nějaký defekt. Jo? A jestli vás to zranilo. Taky. No, to jako, bude to něco stát? Hrgot, nezapomněla jsem si prachy, ne? No vlastně, prachy nebudou potřeba. Prachy nebudou potřeba. Jak to ta Jarka Broky prostě zařídí, když teď jako nemusí mít svou prachy. To uvidíme. Uvidíme a vydá. Oj, jsem tady. Jo, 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 to je pilka paličku, hele. Pila Patriot 240 PS. Čověče. A budu jí říkat čert, protože já jsem si to nechala smontovat. Tady od pana technika, jo. Nechala jsem si to smontovat a dokoupila jsem mi olej na to, takže mi to tam rovnou nalili, rovnou odzkoušeli, ale můžu říct, to až uvidíte, jo, jak to jede, tak to se pomacíte. Fakticky, to teda zase mi bude hodně lidí závět. Jarka Broky si pařidila novou pilu na makašony. To budou mašakašonky. Jo, jo. Jo, a kolik stála? Hele, normální cena je něco přes 7000, jo. Ale jelikož já mám tu věrnostní kartu, jo, jako, tady jako členka toho klubu, jo, tak mě vyšla na 4,5. Hele, je ta cifra, jo,
Je to tam vidět, jo? Jo, bylo to tam vidět, no. Dobrý, je? Jo, paráda. Vím, že se těším. No dneska už to zkoušet doma, nebudu řezat, protože už je tmá venku, že jo? A zítra jdu do práce, ale... Myslím si, že jsem udělala to nejlepší, co jsem udělat mohla. Jo. Protože opravovat starou pilu, ta oprava by mě vyšla určitě celkem minimálně na 1000 korun, protože já to znám, jak jsou tyhle ty opravy drahý. Jo. A navíc by to nesplnilo prostě takový účel, protože ono, jak se tyhle ty staré věci opravují a kor pily, že? To je jako, ale když jsem to viděl, jak se to rozběhlo, tak to mě úplně srdíčka poskačilo, jakože to je paráda, je to paráda. Ale má žoňkele! Počkej, kudy to teď mám jet? Tamhle musím jet. Já jsem si věnul na řízení, ještě tady vrátit vlašky pod piva, máma mě zaukolovala, abych jela do Lidlu, taky si chci večer ještě odpočinout, kouknout se na film a zítra do práce. Tak jo, čau Jarka Braky!